Již jedenáctá odbyla a lampa ještě svítila. A lampa ještě hořela, co nad klekadlem visela. Na stěně nízké světničky byl obraz Boží rodičky, rodičky Boží s děťátkem, tak jako růže s poupátkem. A před tou mocnou světící viděti panu klečící. Klečela, líce skloněné, ruce na prsa složené. Slzí z očí padaly, žalem se ňadra zdvihaly. Žel Bohu, kde můj tatíček? Již na něm roste trávníček. Žel Bohu, kde má matička? Tam leží podla tatíčka. Sestra do roka nežila, bratra mi koule zabila. Měla jsem smutná milého, život bych dala pro něho. Do cizine se obrátil, potud se ještě nevrátil. Do cizine se ubíral, těšil mě, slzy utíral. Zasej, má milá, zasej, Lelen. Vzpomínej na mě každý den. První rok sádla hledívej, druhý rok plátno polívej, třetí košile vyšívej. Již jsem košile ušila, již jsem je v truhle složila. Již moje routa v odkvětě a milí ještě ve světě. Třeláta o něm ani sluch. Žifli a zdráv zná milý Bůh. Maria, Pano přemocná, ach, budeš ty mi pomocná. Vrať mi milého z ciziny, květ blaha mého jediný. Milého z ciziny mi vrať, aneb můj život náhle zkrať. U něho život jarý květ, bez něho však mě mrzí svět. Maria, matko milosti, buď pomocnicí v žalosti. Spíš, má panenko, nebo bdíš? Hoj, má panenko, tu jsem již.
Hoj má panenko, co děláš? A zdali pak mě ještě znáš? A nepí jiného v srdci máš? Ach můj milý, ach pro nebe, tu dobu myslím na tebe. Na tě jsem vždycky myslela, za tě se právě modlila. Nech modlení skoča pojď a mě doprovoď. Měsíček svítí na cestu, já přišel pro svou nevěstu. Ach pro Boha, ach co pravíš, kam bychom šli, tak pozdějiš. Vítr burácí pustá noc, počkej jen do dne, není moc. O, den je noc a noc je den, ve dne mé oči tlačí sen. Dřív než se vzbudí kohouti, musím tě za svou pojmouti. Jen neprodlévej, skoč a pojď, dnes ještě budeš moje choď. Pěkná noc, jasná v tu dobu. Stávají mrtví ze hrobů a nežli zvíš, jsou tobě blíž. Má milá, nic se nebojíš? Což bych se bála, ty se mnou a oko boží nade mnou. Pověz, můj milý, řekni přec, živli a zdráv je tvůj otec a tvá milá máť a ráda li mě bude znát. Moc má, panenko, moc se ptáš, jen honem pojď, však uhlídáš. Jen honem pojď, čas nečeká a cesta naše daleká. Co to máš, má milá, v levici? Nesu si knížky modlící. Zahoď je pryč, to modlení je těžší nežli kamení. Zahoď je pryč, ať lehce jdeš. Jestli mi postačit ti chceš. Jasná v tento čas. Mrtví s živými chodí zas. A nežli zvíš, jsou tobě blíž. Má milá, nic se nebojíš? Což bych se bála, ty se mnou a ruka páně nade mnou. Pověz, můj milý, řekni jen, jak je tvůj domek upraven. Čistá světnička, veselá a zdali blízko kostela. Moc má, panenko, moc se ptáš. Však ještě dnes to uhlídáš, jen honem pojď, čas utíká a dálka ještě veliká. Co to máš, má milá, za pasem? Růženec sebou vzala jsem. Ho, ten růženec klokočí, jako had tebe obtočí. Zúží tě, stáhne tobě dech, zahoď jej pryč, neb máme spěch. Thank you.
Pěkná noc, jasná v tu dobu, spěchají živí ke hrobu, a nežli zvíš, si hrobu blíž. Má milá, nic se nebojíš? Ach, nebojím, jdete se mnou, a vůle páně nade mnou. Jen ustaň málo v pospěchu, jen dopřej málo oddechu. Dech slábne, nohy klesají, a k srdce nože bodají. Jen pojď a pospěš, děvče mé, však brzy již tam budeme. Hosté čekají, čeká kvas, a jako střela letí čas. Co to máš na té tkaničce? Na krku na té tkaničce. To křížek po mé matičce. Ho, to zlato proklaté má hrany ostře špičaté. Bodá tě a mne ne jinak. Zahoď to, budeš jako pták. Panenko, tu jsme již. Nic má, panenko, nevidíš? Ach, pro boha, ten kostel snad. To není kostel, to můj hrad. Ten hřbitov a těch křížů řad. To nejsou kříže, to můj sad. Hoj má, panenko, na mne hleď a skoč vesele přes tu zeď. O, nech mneš, o, nech mne tak, divý a hrozný je tvůj zrak, tvůj dech otravný jak jed, a tvoje srdce tvrdý led. Nic se má, milá, nic neboj, veselost u mne všeho hoj, masa dost, ale bez krve, dnes bude jinak, poprvé. Co máš v uzlíku, má milá? Košila, co jsem ušila. Netřeba jich víc než dvě. Ta jedna tobě a druhá mně. Nic ty se neboj, na mne hleď a skoč za uzlem přes tu zeď. Však se ty vždy byl přede mnou. A já za tebou, cestou zlou. Však jsi byl napřed po ten čas. Skoč a ukaž mi cestu zas. Stávej, umrlče, nahoru. Odstrč mi tam tu závoru. Bože svatý, rač pomoci. Nedejš mě ďáblu do moci. Ty mrtvý hlaš a nevstávej. Pán Bůh ti věčný pokoj dej. Thank you.
mlče nahoru. Otevři mi svou komoru. Spas duši Krista Ježíši, smiluj se v bídě nejvyšší. Ten mrtvý nevstávej a lež, Pán Bůh tě potěš a mne též. Holahou a podej nám sem tu živou. Maria Pana, při mě stůj, u syna svého oroduj. Nehodně jsem tě prosila, ach, odpust, co jsem zřešila. Maria, Matko milosti, z té zlé moci mne vyprosti. Ráno, když lidé na mši jdou, úžasu státi zůstanou. Hrob jeden dutý nahoře, Pana v umrlčí komoře a na každičké mohyle útržek z nové košile. Dobře se s Panou radila na Boha, že si myslila a druha zlého odbyla. Bys byla jinak jednala, zle by si byla skonala. Tvé tělo bílé, spanilé, bylo by co ty košile. Připravili pro děti Halloween party. Je to party dvouhodinová, kdy děti si měly za úkol přinést masky do školní družiny a my jsme si pro ně připravili úkoly různý, například slalom s kaštanem, kopání do kaštanu, tancování s jablkem a za každou soutěž budou odměněny. Naší Halloween party zakončíme obrovským tancem. Jakou to dá práci připravit takový odpoledne? No, práci dá, ta příprava ani tak moc práce nedá, co se týká nás, teda soutěže, no, ale nejvíc teda nám dá asi to odpoledne tady prožít s dětma v tom rámusu, nechat je, ať se vykřičej, ať si prostě zařvou, zatancujou, ať se zaradujou. To je teda nápor na naše hlasivky asi největší. Jinak jsme připravili nějaké odměny, to v rámci zase vybírání peněz za školní družinu, tak jsme si mohli nakoupit bonbonky, jabka, odměny. A bude taky soutěž o nejlepší masku? No to nebude, protože jsme usoudili, že některé děti si tu masku vyrobili sami
a druzí si ji koupili. A zase ty, co si koupili, tak ty masky vypadají líp než ty, co si udělali. Bohužel, je to tak. Takže všichni budou odměněni. Tak co se ti tady nejvíc líbilo? Že tady mám kamarády, no, hry, soutěže a že tady jsou dobrý obědy. Mně se tady líbilo nejvíc soutěže a ty písničky se mi taky líbily. Chodit do oběd, aby neměla hlad. Mně se tady líbily ty soutěže, pak ty masky, ty písničky ještě a ty strašidla, co jsou tady pověšeny ještě. Mně se tady líbí nejvíc ty hry. Ještě ty duchové, tady je to nejlepší. A jak jsme zdobili dýně a je to tady fakt krásný. Mně se tu moc líbí, že to je moc tu hezky a že ty masky jsou tak nádherné a že ty písničky jsou tak hezký. Ten dnešek se mi krásně líbí a ráda tady vyrábím v družině a je to tady hrozně dobrý. Mně se tady moc líbí, že se líbí všechno. Mně se tady líbí, jak ty atrakce a příšery a jak jsme tady tancovali. Mně se tu líbí ty soutěže, tance a je tu hezky a máme se tu všichni rádi. Mně se tady strašně líbí, prostě ty výzdoby, všechno různý, strašně se mi líbily soutěže. A jsem rád, že mě mamka tady mohla nechat. Mně se tady nejvíc líbí ty kostýmy a soutěže. Mně se líbí kostýmy, soutěže a ty duchové. Mně se tady nejvíc líbí kostýmy, soutěže a tam ty dýně. Mně se tady nejvíc líbí úkoly a líbí se mi tady. Mně se tady nejvíc líbily ty soutěže a teďkom to tancování. Mně se tady nejvíc líbí i ty soutěže, to zpívání, to tancování a hlavně už se těším na vyhlášení masek. Mně se líbilo nejvíc, že jsme to ty chťáky to museli foukat a líbí se mi to hlavně obědy. Mně se nejvíc líbilo, jak jsme kopali kaštanama do branky. Výzdobu ve školní družině dělali všechno děti, dělali to v rámci zájmové činnosti ve školní družině, kterou máme až odpoledne od 3 do 4 hodin. A děti teda svý výrobky buď to nosejí domů, anebo nám je nechají tady. A to jsme hrozně rádi, když nám je tady nechají, protože to můžeme všechno takhle vyzdobit, vyvěsit, aby se nám to líbilo. Co tady všechno vidíte? Teďka především teda halloweenská výzdoba, dýně, nástěnky s dýněma, obrázky, výrobky, co jsou na chodbě, tak tam jsou výrobky k podzimu, zase stromy, barevné listy, koláže. Máme tam i starší z loňského roku, tam jsou okna jako pohled na zimní krajinu, ty se nám loni moc povedly. No a veškerá výzdoba, co tam je, prostě tu děláme společně s dětma tady po odpoledne. Školní družina v naší škole je nedílnou součástí základní školy. Děti se tady připravují nejen na vyučování, ale získávají dovednosti výtvarné, pracovní, snaží se tady zabavit, zkamarádit, takže získávají i vztahy sociálního rázu, snaží se vzájemně si pomáhat a paní učitelky je k tomu vedou. A jak děláte často takováhle odpoledne? K různým příležitostem děláme teda takhle teďka na podzim halloweenskou party, dělávali jsme mikulášskou, ale protože se nám to zdálo takový stereotypní, tak teďka děláme barborku, že k nám přijde do družiny barborka, je to prostě v trochu jinak pojatý a myslím, že se nám to povedlo, že se to dětem líbí. Pak děláme masopusta po novém roce, někdy děláme velikonoční besídku, někdy ne, jak kdy, jak mají děti náladu a my náladu. Potom už na jaře, jak je taky venku hezky, tak když je venku pěkně, radši jdem opejkat bušky. Thank you.
dnešním dnem, v sobotu 5. listopadu, jsme ukončili týden dětské módy v Kně Alfa. Měli jsme pozvanou paní Šámalovou, která nám odprezentovala oblečení pro děti z biobavlny a bambusu. V sobotu 5. listopadu jsme do Kina Alfa pozvali všechny děti v maskách. Pojali jsme to jako halloweenskou party. Zahráli jsme se s nimi na diskotéce. V kinosále Kina Alfa jsme odprezentovali modní přehlídku biobavlny a zároveň se tam děti představily ve svých maskách. Byly osadce odměněni, zároveň tam také probíhalo malý divadýlko. Jmenujeme se Divadýlko předevčírem a vlastně to vzniklo tak, že na poslední chvíli jsme byli osloveni Katkou Melicharovou, aby jsme jim zahráli krátký divadlo, a protože jsme ho zkoušeli předevčírem, tak od té doby se jmenujeme předevčírem. A tahle hra se jmenuje Zubatý příběh a je to o klukovi, který si nečistil zoubky, a my doufáme, že to třeba některé děti přiměje k tomu, aby si ty zoubky opravdu čistili. To je kecu, já to taky zkontroloval. Tak to je dobře. Chtěla bych poděkovat hlavně paní učitelce Stranadový a Nýletový za velkou pomoc. Chtěla bych poděkovat paní Menclové za pomoc při dětské burze, která proběhla 5. a 6. listopadu. Chci poděkovat všem maminkám, které nám dali důvěru a do téhle akce s náma šly. Pokud bude zájem, tak můžeme uskutečnit i jarní burzu. A lehonce přemýšlíme o tom, že uskutečníme sběr hraček na 5. prosince v neděli, kdy se můžete zbavit dětských hraček, které už jsou odložené, líbí se nebo vám překážejí, aby měli místo nové hračky, které dostanou děti pod stromeček. Ještě bych chtěla poděkovat za přízeň našim divákům, kteří chodí do kina. Snažíme se hrát často, úterky, čtvrtky. Vybíráme z filmů, který by se vám určitě líbily. Snažíme se najít diváky mezi těma nejmenšíma. Na prosinec máme připraveno spoustu pohádek. Chtěla bych vás pozvat a apelovat na to, že jsme malý kino, soukromý kino, který nevydělává. Hrajeme za 60 korun. Do Vánocích plánujeme 50, aby jsme netenčili vaše peněženky. Zachovejte nám přízeň a budeme rádi, když přijdete. Děkujeme. Yes.
místo židličkovaná byla bičkovaná. Byly teda čtyři věci, pět věcí, tak teda pět bonbonů. My jsme mysleli čtyři, ale protože je to pět věcí, snad jo, snad nám to dá tedy. Takže každý dostane pět bonbonů a kdo bude mít v ruce pět bonbonů, tak už se jde tamhle řadit ke dveřím. Vezme si všechny věci, nic se tady nezapomene. Tři, čtyři, pět, teda, no snad nám to vyjde tedy. Dnešní den katolická církev slaví památku všech věrných zemřelých. V podstatě to znamená asi tolik, máme možnost v katolické církvi se modlit za všechny naše blízké zemřelé, to znamená za příbuzné, přátele, kamarády, tedy za lidi, kteří už odešli na věčnost a v podstatě si už sami nedokážou pomoct, tak právě ta naše modlitba jim má posloužit jako určitá pomoc k tomu, aby tak jednou došli věčného života. A samozřejmě s tím jsou spojeny i naše návštěvy hřbitovů, kam nosíme kytky, věnečky, svíčky, ale to bych považoval za takovou spíš okrajovou věc. To důležité, co církev považuje skutečně za podstatné, právě ta modlitba a třeba také možnost nechat sloužit mši svatou za zemřelé. To jsou určité prostě pomůcky, jak pomáhat těmto lidem. Tenhle ten víkend je mimořádně pro deseňáky zajímavý a nabitej. No, je nabité, dneska vlastně končí desenské slavnosti tradičním během přes desenské kopce. Měli jsme dneska pátý ročník běhu přes desenské kopce, který se koná pro žákovské a dětské kategorie a potom pro kategorii dospělých. Účast dětí a všech je zase pěkná, takže jsme rádi, že i počasí nás letos podrželo. A děkujem všem organizátorům za to, že tyhle ty běhy znovu začaly pořádat a mají úspěch a lidi sem jezdí, myslím si, podle toho nadšení tady i těch dětí rádi. V podstatě je to obnovený závod, který se zde běhal v minulosti. Změnil se start ve prospěch závodu, protože dříve se startovalo u Lidlovy hrobky a ten závod měl jednu velikou nevýhodu, že se dvakrát přebíhala hlavní silnice. Teď se běhá prakticky všecko po téhle straně a myslím si, že ten kurz je zvolený dobře. A když řekneme, že vítěz dnešního závodu běžel čas, myslím, že 43 minuty nějaké vteřiny, že to je opravdu velice pěkný závod. Letos ku podivu na to, jak bylo v minulých dnech, nám vyšlo krásně počasí. Zaznamenali jsme rekordní účast dospělých, protože se zúčastnilo v hlavním závodu 52 závodníků. Z toho bylo, tuším, asi 13 žen. Považuji to za skutečně krásný počet a věřím, že nám teda všichni doběhnou a že se nám příští rok vrátí.
No úžasný, protože nejstarší závodník byl ve věku 76 let a 12-kilometrovou trať, která je hodně náročná, zvládl za hodinu a asi 23 minut. Odbyl jsem si premiéru, letos jsem startoval poprvé a musím říct, že všichni závodníci byli úžasně ukáznění. Byl jste se s naším starostou podívat na souši, jak to tam vypadalo? Byli jsme na konci výběhu vodopádama na Černý Desný a borci byli většinou ještě v dobré kondici a někteří využili naši občerstvací stanice, dali si vodu a pivo. Jaký jsou pocity po doběhnutí hlavního závodu? A jo, pocity jsou docela dobrý. Mně se teď bohužel neběhá úplně dobře, ale tady v tom krásném prostředí to běží samo, takže já v výzerkách běhám rád, takže spokojenost. No, závod je to pěkný. Vypadá to jednoduchý, že jsem doběh druhý, za mnou dlouho nikdo nebyl, ale jednoduchý to nebylo. Znamená to, že vám kolegové nešlapali moc na paty? No, asi ze začátku já se neohlížím, takže možná tam jsme někde byli, ale teďka vidím, že zatím nedoběhl, tak asi dobrý. No. Hezký to bylo, hezký, dobrý počasí, značený to bylo dobře, kopce podle očekávání, takže spokojený. A vy sám se svým výkonem jste spokojený? Ale jo, jsem, tak se snad zlepšuju, teďka to jde snad forma pomalu nahoru, tak podle toho, co mám naběháno, tak víc očekávat nemůžu, takže jsem spokojený. Kluci byli hodně lepší, samozřejmě Jirka, oba Jirkové. Dobře, ale zároveň vám nikdo nešlapal na paty. To je taky pravda, ale na druhou stranu zase ten odstup tak veliký není, takže se člověk moc šetřit nemohl. Je to těžká tráť, ale nechá se běžet. Ta první půlka do kopce kolem těch vodopádů, ale pak už to je běživý, takže mně se líbí, já jsem vyhrál první ročník, tak jsem rád, že jsem mohl zase vyhrát. Jo a dupali vám na paty, nebo jste měl jasný takovýhle prvenství? Tak já jsem utekl asi od začátku, asi od 20-30 metrů a pak se rozhodl v tom kopci, tam už pak jsem se otáčel a tam nikdo nebyl dost daleko, takže pak už jsem si naštěstí mohl povolit chvílema, no. Trať znám, bylo to hezký, ten výběh nahoru po těch kamenech je moc hezký, ten seběh to už je horší, pak to je trošku strápení poslední kilometr po tom asfaltu, ale jinak hezký. Moc hezký, jsem tady asi po třetí, byl bych i víckrát a vždycky mi do toho něco padlo, když budu moc, přijedu určitě rád zas. Závod byl rozběhnut. A závod byl odstartován. Ano, a pan Super. Zúčastnil se hodně deseňáků a dokonce i činovníci města. Účastnili se i desenští občané, jenom mě mrzí, že se jich snad i víc účastní v kategorii dospělých než v kategorii dětí. Ještě u těch nejmenších dětiček to jde, ale jakmile to jsou potom kategorie už těch starších elevů nebo žadstva, tak tam už ta účast je velice slabá. Jaký jsou pocity právě teď po doběhnutí? No teď už krásný. Nádherná trasa, opravdu bych přes Jesenský kopce, jak to má být. Kaluže, kořeny, kameny, musím pochválit všechny fanoušky. Podél cesty i turisti fandili, tleskali. Děkuju kontrolám. Na první kontrole jsem měl pivo, na druhý jsem měl slivovici, na třetí rum, takže dá se to brát jako doping a to beru jako motivaci. Děkuju hlavně těm organizátorům, všem sponzorům, kteří budou uvedeni v Jesenských novinách. Super, super. Jsem unavený, jako opravdu. Když člověk neběhá pravidelně, tak je to hrozně znát. Viděl jsem to před tím kopcem, tam se rozeběhli opravdu ty, co běhají pravidelně a všichni utekli do kopce. Potom při tom seběhu jsem pár jakoby ještě dohnal, asi tři, ale opravdu to líp nešlo a to jsem se snažil běžet jakoby naplno, ale dostat se pod tu hodinu, když člověk netrénuje, je docela náročný, takže jsem to nedal. No po doběhnutí je to těžký, protože je to dlouhý. A je potřeba se taky podívat do občanky, když už člověk začíná, ale je to dobrý, no. Počasí nám přálo docela. Klouby udržely to, co měli. Ale užil jste si to celkově? Užil jsem si to, i když, jako říkám, když člověk začíná vybíhat ten kopec podél ty Černý Desný, tak toho začíná litovat, že se vůbec na to dále. Potom, když už vyběhne nahoru, tak už má vyhráno. No, tak samotnou trať znám velmi dobře, protože jako místní jsem si několikrát proběhl. Po deštích trošku blátivý, ale jinak jako dobrý. Musí se dávat pozor, je to kros, no. A jak jste spokojený sám se sebou? Mohlo by to být lepší, ale díky přetrénovanosti trošku bolí koleno, ale jinak dobrý, no. Doufám, že to bude příští rok lepší. Strašně se mi to líbilo, myslel jsem si, že to bude těžší, ale naštvalo mě, že jsem
Prostě nebyla jedna křižovatka značena, no, já jsem si to vzal dolů k fejfarům a pak jsem se zase vracel, protože jsem viděl, že běžím špatně, ale jinak se mi to moc líbilo. Jasně, tak to se může stát, co říkáš na závod jako takovej? Závod se mi moc líbí a mrzí mě, že je 6. ročník a já jsem poprvý. Hned mi to bylo na začátku vytknuto, ale tak už to napravím a snad se zúčastním každý rok. Další na 11. místě je státovní číslo 36. Takže ženám děkujem za předvedený výkon. Jesenský závodník, gratulujem! U těch dětí je i rozhodující to, že tady funguje atletický oddíl. Určitě, protože v těch starších kategoriích účastníky byly převážně děti z atletického oddílu v Desné. Jaký máš pocity ze závodu a z prvenství? Tak z prvenství úplně v pohodě, protože tak není to první vítězství a ze závodu takový divný, že jsem běžel jsem sám. Jak dlouho děláš atletiku? Atletiku dělám zhruba 2 roky, ale jelikož jsem byl vedený ke sportu už díl, takže jsem začínal na běžkách a pak jsem přišel na přespolní běh a nakonec k atletice. Co jste říkal celkově účasti? No, myslím si, že to odpovídalo tomu, jak to bylo v minulých letech, jenom těch dospělých bylo podstatně víc. Tak nějak jako byla bych ráda, kdyby rodiče se snažili trošičku víc vést děti k pohybu, protože připadá nám nejenom v atletickém oddílu, ale myslím, že můžu mluvit i za fotbalisty, že těch dětí z Desné tady máme čím dál tím méně. A nemyslím si, že by jich méně bylo ve škole. Kdyby chtěli, můžou přijít, ne? No, můžou, samozřejmě na fotbale berou děti už od předškolního věku. V atletice teď díky tísni, co se týče počtu trenérů, jsme přistoupili k tomu, že jsme omezili tu nejmladší kategorii a bereme děti až školního věku. A byl startován závod nejmenších dětí, to je roční 18. Závod nám je startovní číslo 3, Lucie Šelenberková. Běželo se mi dobře a jsem ráda, že jsem byla první. Ty máš nějakou zkušenost, viď? Dělám atletiku za Lejas. No a co říkáš na ceny a vůbec na to, že jsi první? Je to moc hezký. A co byste si tak přála do budoucna pro tenhle závod? Přála bych si, aby dál pokračoval a aby se našli i mladší organizátoři, i když pár jich tady je, ale vesměs nás to organizuje poměrně hodně už vyššího věku a potřebovali bychom nějaký mladší pomocníky. Takže pokud někdo bude mít zájem přihlásit se jako organizátor pro příští rok, budeme jenom rádi. Co říkáte na tenhle náš závod desenský? Tak já ho viděl hodněkrát tady v místní televizi a výborná atmosféra, výborná účast, dobré počasí, takže moc dobrá akce a jen přeju, aby to vydrželo co nejdéle, takováhle tradice. Je to perfektní, vyšlo parádně počasí, myslím si, že to je dobrý a měl jsem z toho radost, že přijelo tolik lidí a že hlavně tady hodně dětí, prostě, což je ideální pro tu budoucnost, že je vidět, že prostě se tady sportuje. Tak já jsem rád, že i mimo fotbalu naše hřiště slouží dalšímu sportu, a to atletice. Je tady vlastně už 5. ročník, byl i 0. a už 6. let má to nějakou tradici, je tady čím dál víc závodníků, od dětí až po dospělí, a myslím si, že je to pěkná propagace města Desná a tělovýchovné jednoty. Město rádo podpoří jakoukoliv sportovní aktivitu a zvlášť takovouhle, který se zúčastňují i lidi mimo Desnou. No určitě se budeme snažit i nadále tohle akci podporovat, je to pěkný a už hlavně, že tady je úplně u těch nejmenších dětiček, tady 2-letý, 3-letý dětičky už poprvé absolvují nějaký závody, takže určitě je to i pro ně super, i pro ty rodiče, babičky, dědečky, takže určitě to budeme podporovat i nadále. No tak rádi přispíváme na takovýhle soutěže a hlavně pro ty děti to je důležité, aby začali sportovat a vydrželi co nejdéle. Budeme se těšit, že to bude pokračovat i nadále a že ta tradice zůstane zachovaná.
Dámy, pánové, vážení hosté divadla Járy Cimrmana, kamarádi cyklisté, vítám vás zde v Návarově, na místě, kdy jsme poprvé objevili opravdovou stopu Járy Cimrmana. Sešli jsme se zde na startu spanělé jízdy u příležitosti oslav zahájení 50. divadelní sezóny divadla Járy Cimrmana. U této příležitosti bude znovu odhalena skamenělá stopa našeho velikána. Je až mystické, že tímto místem se prohnala voda z protežené přehrady, i když jasně víme, že Jara Cimrman varoval stavitele přehrady, že hráz dlouho nevydrží, ale o tom si můžete přečíst poputování pod naší cyklostezce. To je ode mě tak všechno a teďkom bych lehce, jestli pan Svěrák k tomu chce něco? No, protože nám přehrada, myslím, slaví letos 100 let zrovna a je pravda, že kdyby dali na Cimrmanová slova, tak té tragédii obrovské nedošlo. Nevěřej, no. Teď mi řekněte, jak mám tu odhalit tak, tu desku? Tak, nějaký složitější, ne? Tohle to bude jednoduché. No. Já bych řekl, že tady byste to mohl natrénovat celku jednoduše, já vám třeba můžu pomoct. Tak pozor. 3, 2, 1, čiu. Tak to tam ještě táhnu. Ještě kousek, ještě jednou přitáhnout. Výborně, a už je to tady. Je to skamenělý otisk Cimrmanovy lápoty v kravinci. Prosil bych, aby všichni cyklisté se seřadili na stanici startu. Připravit se startu. Ne, tak rychle! Pocity z toho mám dobrý, kolo jsem viděl poprvé před 5 minutami a těším se na Navarovský kopec. Skvělý, jako každý rok. Se snad dostaneme nějak na Navarovském zámečku do toho kopečka, pak už to půjde samo. Připravte se, pozor. Nacházíme se u minimuzea na Mlatě, na Hamrskách, nebo nějak Velké Hamry 2. Se dneska staly teda součástí oslav 50 let souboru divadla Járy Cimrmana. A co tady bude k vidění? Tak k vidění naše obvyklé minimuzeum, naše obvyklá sbírka ptačích budek, no a potom dvě neobvyklé věci, takže budeme, to můžu prozradit už teď, slavnostně otvírat přírodní kuželníkovou dráhu, no a vám ještě zatím neprozradím, ale bude se otvírat i jedno překvapení, které je osobní záležitostí k 80. narozeninám pro pana Svěráka. Jaké máte zatím pocity z dnešního dne? No, takový smíšený. Jsme samozřejmě nadšený, že lidi chodí a že se vlastně i takováhle událost stane takovou tmelícím prvkem třeba celých těch Hamrsek tady a okolí a našich známých a kamarádů. Na druhou stranu jsme trošku nervózní, aby to všechno dobře dopadlo, aby jsme neměli nějakou ostudu. Doufejme, že se toho vyvarujeme. Trošku mě mrzí, že ta kuželníková dráha bohužel nemá tu kvalitu zatím, jakou by mít měla, ale jedna zima to doufejme spraví a zatím snad vymyslím i technické záležitosti takového rázu, aby nastalo nějaké vylepšení, no další. Ale dráha je dost ještě rozměklá, takže to tření, které se bude, myslím, valivé, je opravdu těžko valivé. A já jsem dostal 3 hody a představte si, ani jednu kuželku jsem neschodil. To bych chtěl potlesk. Zarvěte za to. U příležitosti 50. výročí divadla Járy Cimrmana tě milý řetěze slavnostně přestřihuji. Teď jsme v Podhledně, kde každý teda musí zapojit svou představivost, protože tahle ta expozice vychází z Cimrmanovy zubařské praxe. Jak to funguje?
návštěvníci mohou sledovat jen tak sami pouhým okem, ale někdo zjistí, že si nedokáže vychutnat všechny exponáty, tak od zubaři pracují se zrcátkem. Inspirace pro Jona Štrausa syna, ano, děkuju. Tak my tady máme k dispozici také zrcátka. Za pomoci zrcátek se dají sledovat všechny exponáty připevněné na stropě. Lasička, zkouse masička, ano. Myslím, že spodhledný dobrý pocit mám, že to splnilo účel, který jsme tomu jako si stanovili, takže v tomhle směru jsme docela spokojení a myslím, že to je věc taková originální, která doufejme osloví jako řadu zájemců a návštěvníků tady. No. Jak vás to napadlo, ty zrcátka, otočit to ty nápisy? Já už ten nápad nosím v hlavě asi 2 nebo 3 roky jako podhledně, protože víme, že tady rozhled není, rozhlednu to mít nemůžeme, tak jsme šli touhletou cestou a pak už to bylo takový dolaďování, že jo, takový mimo děk trošku náhodou zase manželka vymyslela tadyhle to obrácený psaní, protože ta zubařská praxe Cimrmana s tím zrcátkem nás k tomu jako inspirovala. Takže v souvislosti s těmhle všema vlastně záležitostma jsme dospěli až k takovémuhle stvaru ty podhledny a myslím si, že docela nechci to nějak chválit, ale doufám, že se to povedlo. Mám z toho krásný pocit a je to taky dáno počasím, protože 1. října a takhle letní počasí, to jsem opravdu nečekal. Ale letos, protože to vzal do ruky rozhlas, tak se bojím, že tady bude až moc lidí, zejména u Čápa. Pocity jsou úžasný, protože ta atmosféra tady a ta spousta lidí, kteří nadšeně oslavují Cimrmana a Zdeňka Svěráka, tak je to úplně dojemný a nádherný, no, opravdu. A upřímně, neděsíte se takovýchhle megalomanských akcí? Ale tak trošku jsme z toho strach měli, ale je vidět, že ty lidi to myslejí upřímně, tak proč jim to brát, že jo? Na půdě vašeho města se děje takováhle taškařice, co na to jako starosta říkáte? Každá takováhle akce je samozřejmě vítaná a každé město se dá rozviditelní. Každý starosta, myslím, rád, když se lidi dají dohromady a baví se. A dneska ten den tomu přímo úplně navádí. A co tahle akce znamená pro náš mikroregion? Já myslím, že jako každá cyklojízda Jary Cimrmana je to obrovská propagace tanvaldská. Jsem rád, že když tady nefungují jiné věci, tak tohle funguje a lidi mají pořád smysl pro humor. No, mohu říct po těch letech, že náš mikroregion je opravdu funkční a dá se říct, že táhneme za jeden provaz, obrazně řečeno. A tyhle akce se dávají vždycky dohromady společně. No zatím jsem lehce unavený, protože jsme jeli ze Smrdovky na Hamrska a vyšlápli jsme to celý. Mysleli jsme to, že to bude trvat tak 20 minut a trvalo to půl hodiny. A dorazili jsme, ale akorát, že jsme pana Svěráka stihli a je to zatím, to je báječný. Tak co to tady teďka proběhlo? Tak tady proběhla taková zvláštní událost, protože Jára Cimrman, když viděl, že se na Smržovce staví viadukt, je tam spousta italských dělníků, kteří mají špatný chrup a spousta českých koní, která dovážela ty kameny na tu stavbu, tak se rozhodl, že přijede se svou vodou chlazenou zubní vrtačkou. No a přejel potom přes viadukt, nikým nepoznán, tak jak to tady je. Připravit ke startu. Dávejte pozor, ano. Připravit ke startu, pozor, teď! Když blíží, poznáte to podle vysokého kola a v čele s tou pohou. Hurá! Tak tady vidíte, kde má prostě odměnou, tam dokončí vysokém kola, přištět
Ondřejem Ryšákem a hra je na Plešine. Je to známá tanvalská hymna. Ano, slyšíme ji všichni doprovázen svými dětmi. Někteří patří si vyřídí jednou rukou. Starosta Láďa Vyhnále a děvčata kmenovaná v místních krojích. Všechno pochopíte. Takže první otázka. Ono už to nestačí jednou ročně. Už to nestačí jednou ročně, už to děláme dvakrát. Ten mikrofon je strašně nízko, musím takhle dodat. No, výborně, výborně. Tohle to je mimořádný ohledně 50. sezóny divadla Jary Cimrmana, ale opět se vrátíme do ty klasické periody jednou za rok, si myslím, že to nebude už dvakrát do roka, to nikdo nedá. No jasně, já souhlasím, ta mimořádná akce je mimořádně kvůli těm 50 letům a jako neoslav jako 50 let. Jako, no. Já se nebojím na těch 50 let klidně připít. A tím to chlapcům ještě jde. Ne, bude to jednou za rok, tohle je výjimečný a musím tímhle pogratulovat svěrákům, že vydrželi 50 let tak, jak vydrželi a doufám, že dalších 50 let bude taky plných, ale v Tanvaldě, respektive mikroregion Tanvaldsku s Navarou a přes Olešnici přes Tanvald až nahoru k Čápovi, to bude jednou ročně a vždycky v červnu a všechny vás zveme tak, aby se to zúčastnili a jsem tomu rád, že to takhle probíhá. Dneska se nám daří, začalo to ohromnou perfektní atmosférou, když přijeli chlapci z divadla Jary Cimrmana a celá akce probíhá bez jakéhokoliv zádrhelu. Český rozhlas to zorganizoval naprosto bezvadně. Jaký máš pocity ty? Já dobrý docela. Mám moc dobrý pocity, protože jako jsme vůbec nepředpokládali, že se to takhle nabalí a zvrhne. A zvrhlo se to pěkným, ale jako pěkným směrem se to zvrhlo docela. Já myslím, že to je slušný. Zatím to je perfektní, ale my jsme takhle i to předpokládali. Prostě ta organizace je fajnová, Český rozhlas udělal maximum a my jsme to podpořili jako mikroregion Tanvaldsko a myslím si, že to funguje. No. Tak já myslím, že počasí nám opět přálo. Je to už skoro už malý zázrak, já si myslím, ne? Já myslím, že to je prostě požehnaný tak jako z vrchu, jo? Že se dělá dobrá věc a většina lidí, kteří jezdí na kole, tak to děláme ze srdce, že jo? Tak jako je to požehnaný z vrchu, protože tam to tak je. Já si myslím tak, jak jsem říkal ve Volešnici, že Jára nám ze zhora drží palce a nenechá nás moknout. Stačí, jak jsme spocený tou cestou. Jo. Byl tady program na Šumburku. Program byl zábavný, byli tady spanilí cyklisté, kteří přijeli z nedalekých Hamrsek a z Návarova. Cesta byla náročná, jsme mokrý zevnitř a vůbec nejsme mokrý zvenčí. Vůbec to nechápem. Ale furt to doplňujem, ty tekutiny. Dá se to zvládnout fyzicky? Fyzicky dá, určitě. Cesta byla výborná, bylo to náročné, ale nějak to jsme to zvládli. Nic se nerozbilo, to bylo hlavní. Bylo to náročné. Já jsem musel tlačit i. Já jsem měl asi špatný převod, takže jsem to měl daleko náročnější. Bylo to pohodě. A vezl jsem hodně nákladu a hodně velký batoh, jo? Hele, já jsem si vezla flašku na chlazení. A v pohodě. Holky jsou daleko lehčí, takže jim to šlape daleko rychleji. I na tom starém kole se to dá vyjet. No je výborná akce, jako ten Tanvald potřebuje nějaký pozdvižení. Když se to pořádně rozjede, tak to je jenom dobře pro Tanvald. Vždycky se mi hrozně líbí ty písničky. Vše, co jsme donesli, slivovice i tvarůžky se rozdalo a vypilo, takže pocity mám dobrý, no, je to fajn. A vy se zúčastňujete každý rok? Každý rok je to tady krásná akce. Včera nejvíc do svých 50 let. Hraje tady jazzová kapela z Liberce, OV Dixie. Je tady od Rádia Junior zábavný park pro děti s různými dětskými atrakcemi, třeba běh v kufru nebo skok do pytle. My jsme OV Dixie z Liberce, hrajeme tady už několikátou sezónu, je to bezvadná akce, jsou tady bezvadní lidi, jsme tady strašně rádi a moc nás to baví. Vy hrajete takovou tu stylovou muziku. Tak my se snažíme hrát starý Dixieland, který v podstatě hraje spousta kapel v Praze. Tady na periferii je to poměrně výjimka. A my se snažíme tu muziku hrát stylově v tom starým pojetí a podobně. Pak je tady taky spousta veteránů automobilů z Tatra Veterán klubu ze Semil. A celou tu akci zaštiťuje nadace Českého rozhlasu, kam patří Světluška, Paraple a Slunce. Vybírají tady peníze, rozdávají samolepky na přispění těm lidem, kteří to potřebují. Pamatujete se ještě tenkrát úplně poprvé, jak jste se sešli v hospodě a vymysleli jste tu první myšlenku, napadlo vás, že to prostě zajde až takhle daleko? No to je právě to, co jsem říkala, že jsme to vůbec nepředpokládali, že se to takhle nabalí. My jsme si tak jako jenom povídali a na základě vlastně
historický faktů jsme nabalovali to, další myšlenky. Další no. myšlenky a další zjištěný fakta. No jasně, ale to nebyly naše. To nám někdo vnuknul. To bylo vnuknutí. No a popolední potáhnem dál. Popolední potáhnete dál. Tady vyjde pochod, který povede strašně prudkým kopcem až do areálu u Čápa, kde bude celý dnešní program pokračovat. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 2. Úžasný, protože se tady sešlo tolik lidí, že jsem to ani nečekal a 90% jich opravdu šlo to nahoru tím pochodem přímo do Příchovic. Jsou to lidé dobří, pilní jako bobři. Velmi málo pobudů, tady asi pobudu. Padevět, ta dobrá duše, půjčil mi svůj bicykl. Cestou však mi praskla duše, leknutím jsem vykřikl. Zdeněk se rád. Já bych teď prosil tu ukázku od zvukaře. A to Růža vždycky říkala. Tebe on má rád, tobě on počítá pomalej. Na Járu Cimrmana se usmálo štěstí až roku 1908. Sám naběhal takto desítky kilometrů a často svým tréninkem uvedl obec v omyl. Když ho lidé viděli, jak se všemi svými zavazadly pádí ze vsi, mnozí si již mnuli ruce, že se světoběžník konečně odhodl k odchodu a že chytá vlak. Zklamaně pak sledovali, jak u božích muk otáčí, chytá druhý dech a ohání zpět. Úroda letos dobrá, zvláště v žitu. Jen starostovi obce panu statkáři Fulínovi se neurodilo a to vinou přimandrovalého Cimrmana. A pan statkář mu tolik věřil. Střídavý, zkrátka elektrický a nyní, kde to všechno bylo? To nestihl na listovat. A byl to ten slavný nevyklamen zaveden elektrický proud. Jsme byli pověřeni tímto nemilým úkolem, abychom vás trošku jako tak nějak nasměrovali, abyste se všichni takhle, jak tu jste, vešli do té kompozice, která bude asi majestátní. Každopádně, pan fotograf, pokud se dokážete podívat po mé pravé, po vaší levé ruce, se právě vznáší k oblakům tamhle. Co to takováhle obrovská akce znamená vlastně pro organizátory? Tak znamená to mnoho času, hodně schůzek, vyjednávání, telefonování, vypjatý situace, ale na konci je dobrý pocit, že se to všechno povedlo, že to stálo za to. Je to super, samozřejmě, že vyšlo počasí, počasí dělá hodně, no a kde jinde by se měl slavit Cimrman, než kolem Liptákova a Tanvaldu. Tím se zviditelní celý Tanvaldsko a je to zase akce pro lidi a jenom dobře, když se něco děje. Dá se říct, že to je největší akce mikroregionu. Je to největší akce, naštěstí na to tím hlavním organizátorem je dneska Český rozhlas, Radiožurnál. A my jsme spolupořádající. Co pro vás vlastně obnáší dnešní den? Tak je to hlavně zakončení nějaký velký práce a velký radosti spolupráce s divadlem Járy Cimrmana, nebo té první části, protože Radiožurnál bude spolupracovat během celého roku s divadlem Járy Cimrmana. A hlavně mám obrovskou radost, že lidi se baví a že jsou snad všichni spokojení a ta dobrá nálada cimrmanovská je tady všude kolem nás. A jaký vy máte ten program, nebo jaký vůbec je ten přenos?
My vysíláme vlastně jenom u nás na Radiožurnál od 14 do 19 hodin, ale zároveň na všechny stanice Českého rozhlasu. Podporujeme především sbírku Cimrman pomáhá, protože to jsme chtěli, aby lidi viděli, že se tři nadace spojili dohromady ve jménu Járy Cimrmana a společně si přerozdělí peníze a pomůžou mnoha lidem. A večer se těšíme, budeme živě vysílat představení z kina Jas v Tanvaldu, toho slavnostního představení Cimrman Bříši hudby. Pro mě je to vlastně vyvrcholení práce, protože už 10 let pracuju na kronice divadla Járy Cimrmana, teď těm 50. To bylo příjemné, že jsme ji mohli dopracovat a vlastně včera se dovysílala na Radiožurnálu, takže je to hrozně příjemná práce, krásné setkání a je to moc, moc pěkný pocit. Je to určitě náročný technicky, že? Tady to vysílání je technicky náročné, to nás baví, protože vysíláme živě a vždycky je to adrenalin, takže je to fajn. Je to velmi náročný, protože tady jsou 4 přenosové vozy, máme tady náš krásný Airstream, který tady vidíte, z kterého vysíláme a zároveň dole máme přenosový vůz, z kterého se bude vysílat to živé představení. A celkově je to 86 vstupů na všechny různé stanice, takže náročné to docela je. Pro mě je to hlavně taková otázka sounáležitosti s lidma, protože přišlo sem spousta lidí, vidím, že jsou tady mladí lidi, rodiny s dětma a mám z toho fakt velkou radost, ale Cimrman a divadlo Járy Cimrmana to tahne prostě každého. Je proto nějaké racionální vysvětlení? Není. Děkuji za odpověď. A jestliže je to spojeno i s takovým tím charitativním účelem, což snad si ty lidé také uvědomují, tak to je to úplně nejúžasnější, protože spousta třeba těch lidí od nás ze slunce nebo třeba z paraple sem ani dneska nemohli přijet, nedostali by se sem i kvůli svým handicapům, i když my tady máme takovou skupinku prostě lidí od nás ze slunce, aby viděli, že lidé prostě na ně sbírají finance, že se prodávají ty nálepky, se sbírá i pomocí rozhlasu a že tady budou i herci, divadla, večery, představení, tak je to krásný den a nám to vychází, slunce vždycky svítí pro nás, tak jsem ráda, že to dneska nesklamalo a že svítí i pro nás a pro paraple a pro světlušku a že neprší. Těch peněz pro ty nadace není nikdy dost, veďte. No, těch peněz je vždycky málo, ale víte, ono někdy to není tak úplně o tom získat hodně peněz, ale jak už jsem říkala předtím, tak taková ta sounáležitost mezi lidmi a takový to prostě propojení, že byť třeba tou DMS-kou přispějí nebo nějakým malým obnosem, tak každá koruna je dobrá a ty korunky se skládají a pak je z toho velká pomoc a může se třeba něco koupit pro ty děti a lidi se speciálními potřebami. Jára Cimrman, to jeho jméno se poprvé objevilo v prosinci roku 1966 v nealkoholické vinárně u Pavouka. Z Dykovy ulice se to vysílalo, pane Siráku? Ano, ona se někdy jmenovala Hvězdoslavová. Já si vzpomínám, že poprvé zaznělo jméno Jára Cimrman ve spojitosti s člověkem, který vlastně s tím naším nemá nic společného. Ve vinárně u Pavouka vystupoval jakýsi Jára Cimrman, řidič parního válce stavby silnic a železnic Hradec Králové, který měl takového koníčka, že co tím válcem přejel, tak to pak vystavoval jako artefakt. A vystavoval to v nafukovacím stanu, který ucházel a on to přihušťoval pumpičkou na kolo. To nám připadalo s Jirkou Šebánkem hezký, humorný, ale mysleli jsme si, že to je vtip na jeden pořad a dost. A to jméno Cimrman, on tvrdil, že se mu líbilo, protože za Chomutov hrál kdysi hokej hráč jménem Cimrman. A spojitost jménem Jára, což je takový umělecký, tak to se mu zalíbilo. Čiže já bych tohle to připsal Jirkovi. Já jsem mu říkal, Jirko, ale to nemůžeme toho velikána objevovaného nazvat stejně. On říkal, to bylo jednou v éteru, lidi zapomenou. No a zapomenou. Někteří zapomněli, ale hodně jich nezapomněli. Ne. V kanceláři by se vyjímala, bude si rád. Já
chci udělat něco jiného. Tuhle tu hlášku, která zvítězila, jsem nevymyslel já, to vymyslel Láďa Smoljak do hry Vyšetřování ztráty třídní knihy. A protože to není, já bych rád tuhle tu věc věnoval jeho synovi, který tady stojí za mnou, Davidu Smoljakovi. Cimrmany sleduju od Vinárny u Pavouka až po Cuť, protože už jsem pamětník. No já už jich 50 let taky pamatuju. A jsem fanoušek. Mně se to taky moc líbí, ale zas takový pamětník nejsem sice ještě, protože tak dlouho to nesledujeme, ale líbí se nám to moc. No je to moc krásný, my jsme vyrazili ráno z Harachova, mýho rodného města, tady s Evou a šli jsme nějakou cestou, kterou jsme vůbec neznali a říkali jsme, třeba nás to tam dovede a jsme tady a je to moc fajn, moc si to užíváme, že to známe a máme to rádi. A co slovo to perla prostě, jo, oni jsou úžasný, oni jsou úžasný. Už s tím žijeme a je to moc fajn, že je to tady a je to krásný, ale je to počasí na první říjence vyvedlo. Dnešek se mi líbilo, protože to tady byla krásná atmosféra, jak se to vyráželo už z Návarova, jak tam bylo znovu odhalení té desky, takže to bylo krásný. Krásná atmosféra. Když my jsme před těmi 11 lety společně s tou partou nadšenců vytvořili cyklostezku Járy Cimrmana a začali spolupracovat s divadlem, tak by mě ani ve snu nenapadlo, jakých rozměrů ta akce se dočká a mě to někdy až úplně dojímá a jsem ráda, že se zapojují lidi, že připravují se na to dopředu, že si šijí kostýmy, že prostě si připravují kola a že se ten počet těch cyklistů na těch historických kolech i v kostýmech zvětšuje. Pozorovatelé, a takže už je venku další výsadek. Radí, kdy je potřeba vysypat, co slyšela. Krásný zážitek, další z překvapení, které jsme pro vás přichystali v rámci oslav začátku 50. sezóny divadla Járy Cimrmana. No přiletěli hokala a z toho padaly takový pytlíky s mašličkou a tam bylo balónek a nějaký přepínáček. A bylo to těžký to chytat? Ani ne. Bylo jich dost? No asi přes milion. A je to most Járy Cimrmana Stavitel. Most sebou nese příběh o dvou obcích. Stavba mostu se prý ale pro rozhádanost lidí nakonec neuskutečnila. Živý obrazy ty v podstatě vznikly na tom, jako jsou zastavení na cyklostezce Járy Cimrmana, tak jednotlivý zastavení v podstatě jsou ty živý obrazy. To znamená, že tam je znázorní to, co se tam v tom období stalo, ale není to hraná sféra, což umí v podstatě dneska každý hraje divadlo, že jo, to nakonec známe, ale je to statický a uchovat prostě to, co ty postavy vyjadřujou, je velice důležité a myslím, že to zvládáme skvěle. A vzhledem k tomu, že dneska uvidíte Dernieru, tak to už nemá vůbec jakoby, co k tomu dodat. Zde je krásný projev, vidíte sladkou díru, milující se lidi. Všimněte si cikána pobíhajícím s kudlou v zádech. Zděšení všech ostatních. Stop! To jsou živé obrazy. A co by si za mikroregion třeba popřála divadlu? No určitě hodně zdraví, hodně invence a aby jim to pořád tak dobře šlo jako do teďka, aby jsme se ještě dlouho potkávali. Buďme všichni rádi, že nás tady pánbu nebo osud nechal a ty roky strafme co nejveseleji. Ahoj. Vy
Nyní jsme společně všichni v kině JAS Járy Cimrmana v Tanvaldě. Program tady vrcholí, je tady představení divadla Járy Cimrmana Cimrmana v říši hudby. Zároveň taky je tady ještě výstava Půl století s Cimrmanem, kde můžou diváci vidět fotografie ze zákulisí a ty fotografie se vlastně pak objevují v nové knize, kterou vydalo divadlo se stejným názvem Půl století s Cimrmanem. Co na to říkáte, na tu hru, jak si to užíváte? Je to hra, kterou jsem ještě nikdy neviděl, velice zajímavá, vtipná, těším se na pokračování, jak to bude vypadat po přestávce, ta druhá část. No, teď jsem se bavil. My celý den spolupracujeme na tomto programu s Českým rozhlasem Radiožurnál a tato hra je přenášena přímým přenosem rozhlasem a poslouchá se u Čápa, poslouchá se v celé zemi. Ještě než spustíme výrobu nektaru, kolik máš přibližně té třtiny
sklo, zrozené žhavými plameny a lidskou rukou a dechem probuzené do nesčetných podob. Fantazií a uměním mistrů dotvořené v krásu, která obohacuje náš všední i sváteční život. Kdo jednou podlehl tomuto podmanivému kouzlu zrození, nikdy je už neopouští. Jak 30 let žiju a pracuji tady v Jizerských horách, uprostřed krásné a čisté přírody, která se neustále mění. Ze všech ročních období mám ale nejraději podzim, kdy je krajina nejvíce zbarvená. Od rudé po žlutou, přecházející až zlatou. Barvy tolik připomínající a rozžhavenou sklářskou pec. Koncernový podnik Jablonecké sklárny Desná je znám doma i ve světě jako základna sklářského a bižuterního průmyslu. Vyrábíme zde především polotovary pro ostatní závody a podniky, například skleněné tyče, lustrové ověsy či polotovary pro užitkové sklo. Jablonecké sklárny se však proslavily také svými finálními výrobky užitkového skla, lustry, rokajlovou bižutérií i technického, laboratorního a osvětlovacího skla. Široký výrobní program umožňuje pak výběr profesí i v klasickém sklářském řemesle. Právě proto zde šikovní chlapci najdou uplatnění v oboru sklář s odborným zaměřením produté a lisované sklo a strojník sklářských automatů. Jablonecké sklárny Desná v Jizerských horách jsou monopolním výrobcem lustrových ověsů. Malé série v širokém sortimentu lustrových ověsů se nemohou strojově vyrábět na moderních sklářských automatech a proto se zhotovují tradičním ručním způsobem. Specialitou jabloneckých skláren jsou výrobky broušené a lisované krystalerie. To je užitkové sklo vyráběné v široké škále barev a broušené do několika hran. Konečnou podobu získávají tyto výrobky na brusných a leštících kotoučích. Výroba jablonecké krystalerie je náročná především na řemeslnou dovednost, zručnost, cit a fantazii každého brusiče.
Těmto vlastnostem se přímo v provozech pod vedením zkušených mistrů učí i mladí učni. Důležitou součástí pro výrobu skla jsou formy, v kterých žhavá sklovina dostává svůj tvar. Zručnost formaře a kvalita formy do značné míry ovlivňuje kvalitu finálních výrobků. Proto má vedení našeho podniku zájem na tom, aby se do tohoto učebního oboru hlásili perspektivní mladé síly. Ze sklářského řemesla je postupně vytlačována fyzická dřina. Více než 80% veškeré produkce už bylo převedeno na moderní výkonné stroje a sklářské automaty. Náročné lisování lustrových ověsů a vilců nahradila z podstatné části automatická výroba. Sklářské automaty jsou využívány i pro výrobu užitkového lisovaného skla, kterým jablonecké sklárny v Desné zásobují především vnitřní trh. Také výroba skleněných tyčí je z převážné části zautomatizována a klasickým ručním způsobem jsou vyráběny jen náročné a úzkoprofilové barvy v malých sériích. A tak sklářství, aniž by ztratilo něco ze své zajímavosti, přestává být těžkou a vysilující prací. Vyžaduje však dokonalé znalosti lidí k ovládnutí složité techniky. Tak jako v jiných oborech, i ve sklářství je nutné, aby se řemeslné zručnosti a sklářskému umění starých jizersko-horských mistrů naučili především mladí lidé, neboť na jejich tvůrčích schopnostech, rozumu, fantazii a citu pro krásu bude závislý i další rozvoj slavného jabloneckého sklářství a světoznámé bižuterie. Proto věnuje vedení podniku a koncernu jablonecké bižuterie přípravě učňovské mládeže tolik pozornosti. Kromě praktické výuky na jednotlivých pracovištích se mladí lidé připravují na své budoucí povolání ve středním odborném učilišti bižuterním. Po školní výuce je v tomto učilišti také široká možnost kulturního a sportovního vyžití. Mladí lidé mohou navštěvovat řadu zájmových kroužků. Jsou pořádány zájezdy do divadel, koncertních a výstavních síní. Pro učně, kteří nemohou denně dojíždět domů, je také zajištěno ubytování s celodenním stravováním v domově mládeže.
středním odborném učilišti Bižuterním dobře pracuje i organizace Socialistického svazu mládeže, která se spolupodílí na mnohých zajímavých kulturních a sportovních akcích. Odborné učiliště má k dispozici i novou sportovní halu a vlastní oddíly házené a odbíjené. Kromě základní tělesné výchovy jsou mezi učni oblíbené i kroužky jazz gymnastiky. Dostatek kulturního vyžití poskytuje v Desné klub pracujících sklář, kde pravidelně vystupují naši přední umělci a jsou pořádány soutěžní večery, plesy a taneční zábavy. Svůj volný čas a dovolenou můžeme prožívat v našich rekreačních střediscích v Ostružně u Jičína a Seči. Vedení podniku také každoročně zajišťuje zahraniční rekreaci v Jugoslávii a Německé demokratické republice. Celoročně můžeme také využívat krásnou přírodu Krkonoš. Náš podnik vybudoval ve Špindlerově mlýně rekreační středisko s moderně zařízenými pokoji a klubovnami. Krkonoše i Jizerské hory v okolí Desné nám nabízejí kouzelné turistické trasy a v zimě spoustu lyžařských svahů a běžeckých terénů. Za těch 30 let, co tady v Desné v Jizerských horách žiju, se hodně změnilo. Náš podnik vynakládá velké prostředky na péči o své zaměstnance. Vyrůstají zde nové jesle a mateřské školky. Byla vybudována i nová základní škola. Výstavba v Desné poskytuje zaměstnancům moderní byty. Velkou pozornost věnuje vedení podniku i zdraví svých pracovníků. Neustále se zlepšuje i pracovní prostředí. Rekonstruují se staré a stavějí nové provozy, které budou vybaveny nejmodernějšími stroji. Současným i budoucím sklářům jsou tak vytvářeny dobré podmínky, aby důstojně pokračovali v díle starých sklářských mistrů. Drobné berličky, takzvaný rokajl, už po staletí úspěšně reprezentují průmysl jablonecké bižuterie ve všech kontinentech. V jabloneckých sklárnách vytváří šikovné ruce vzorkařek a domácích dělníků ojedinělé typy kabelek, línců, náhrdelníků a broží. Rokajlová bižuterie je především módní záležitostí a přizpůsobuje se současným požadavkům moderní ženy. Thank you.
nesčetných cest, bouřlivými vlnami oceánů, krutým suchem pouštních karavan, už po staletí proniká křehká krása z jizerských hor k lidským srdcím všech kontinentů. Krása stvořená dechem a rukou českého skláře nejen pro užitek, ale i pro radost. Sklářské umění vycházející z dlouhé tradice plní také zásluhou nové generace dál své poslání. Sklářské umění se stalo i hlavní náplní podniku, který má ve svém znaku trojitý křišťálový krystal, koncernového podniku Jablonecké sklárny v Desné v Jizerských horách. Nám blíží do cílové pásky, takže přivítáme je potleskem. Bike Park je zahájen. A co se daří? No, pocity jsou úžasné, je to nádherný a musíme poděkovat všem, kteří se na tom podíleli. Opravdu je to paráda, jak pro děti, tak pro dospělí. Myslím, že si to už je úplně každý. Budete sem jezdit? No, samozřejmě, jak sám, tak s dětma ze školou, určitě. My jsme z DHF Racing Tanwald, jsme nadšenci z Tanwaldu, který prostě terénní cyklistika přitahuje už dlouhý léta. A nechtěli jsme jezdit jenom všude po jiných rezortech a chtěli jsme mít svůj, takže díky České mountainbikeové asociaci jsme si udělali certifikáty mezinárodní a dokázali jsme přesvědčit Lesy České republiky, že umíme stavět, víme, co potřebuje tenhle ten kopec a ta naše lokalita a vytvořili jsme tady nádherných 6 kilometrů začátečních pro tenhle ten bike park. No. Aby ten špičák nebyl atraktivní v zimě, ale aby byl atraktivní i v létě, a tím, aby vznikla možnost pro návštěvníky tohoto regionu prožít něco zajímavého a zároveň, aby to ty lidi sem přitáhlo, aby to mohlo přispět k rozvoji regionu. Je to po protežení přehradě druhá věc, která se podařila díky teda především lesům, jak bylo tady dneska několikrát řečeno, kde hlavně pan ředitel byl hnacím motorem a určitě druhým hnacím motorem je Jarda Zemanů z Albrechtic, který vlastně tyhle věci tlačí a díky němu vlastně se to dotáhlo až kam se to dotáhlo. Začalo se to rodit v roce 2013, kdy jsme začali přemýšlet, co s cestovním ruchem v Jizerkách. Bylo to hlavně kolem protržené přehrady, tak jsme začali přemýšlet i nad špičákem, jestli by se nedal vybudovat bike park. Ta myšlenka vlastně už stará 5 let a až loni se začala realizovat, ale to se dokončila, takže tady vzniklo hezké dílo, zhruba 2 tratě, 3,5 kilometru dlouhé a doufáme, že to vyváží ten nepoměr mezi letní návštěvností a zimní návštěvností Albrechtic a okolí. A potom postupně jsme se začali tímto návrhem více zabývat, postupně jsme začali už diskutovat detaily. V roce 2016 vznikl projekt, který vznikl za
obrovské podpory nadšenců bikerů z DHFR Racing Tanwald a hned po sejtí sněhu v tomto roce začala výstavba. Určitě je tam velkou zásluhu na tom má tanwaldský klub. Mezi ty jména patří Lukáš Černý, Honza Cígler a další, kteří ve svým volným čase a s obrovským nadšením tady pomáhali a budovali a patří jim za to velké uznání. Hotový dílo se mi líbí moc, zvlášť proto, protože jsem na něm pracoval, takže jsem na něm nechal spoustu času a jsou samozřejmě drobné mouchy, ale ty vychytáme během nějaký údržby a spíš počítáme s tím, že se budeme moc do budoucna nějakým kousek rozvinout a udělat nějaký propojky, jaký věci, takže přitom by se ještě nějaká úprava udělala určitě. Tady je právě zajímavý, že je to jako areál zimních sportů, že se to takhle hezky spojuje. No, je to jako dobrý, protože spousty věcí tady funguje jenom přes zimu, ať je to sociální zázemí, ubytování, občerstvení a přes leto ta návštěvnost je slabší, daleko slabší, takže se to vlastně doplní a doufáme, že to bude další magnet pro Jizerské hory a nejenom pro Jizerské hory, ale i západní část Krkonoš, protože z Harachova jsem kousek z Rokytnice také a máme už vlastně třetí bajkovou trať, když beru Nové Město pod Smrkem, Rokytnici a náš špičák, tak to je na kousku zhruba 20x20x20 km, tři tratě, takže si tady ty cyklisti užijí své. Celkové náklady všech partnerů, kteří se na tom podíleli, tak byly přes 2 miliony korun. A v tuto chvíli jsme přesvědčeni, že právě díky bikerům, těm, kteří s tím mají obrovské zkušenosti, tak vznikl velmi zajímavý projekt a teprve následující dny, týdny, měsíce ukážou, jak to bude pro návštěvníky hor zajímavé. Pomýšlí se třeba i na nějaké závody nebo takovýhle využití? Zatím bychom ani nechtěli dělat žádné závodní činnosti, je to spíš určené široké veřejnosti, rodinám s dětmi, aby si tady užili svoje, i ty tratě jsou tak stavěné, aby to nebylo těžké a nějak nebezpečné, takže možná závody ani nebudou nikdy, ale ty děti tady budou moct začít trénovat a učit se a třeba se dostanou jednou do nějakého evropského nebo světového poháru bikerů. Máme svoje vlastní závody, máme Bobo Cup Cup, který probíhá každý rok uprostřed léta, je to v korytě Starý Bobový dráhy, jeden z extrémních závodů u nás, myslím si, že dost dobrých, protože ta lokalita je ojedinělá. A samozřejmě se účastníme i na jiných závodech, máme tým, který jezdí po duálech a po forkrosových závodech, takže se snažíme vychovávat jak mládež, tak i ty dospělí k tomu, aby dělali terénní cyklistiku. A kolik vás asi je tady na Tanwaldsku? Na Tanwaldsku nás je přibližně kolem 20 lidí v našem sdružení, který jsme aktivní a máme spoustu nadšenců, kteří jsou kolem nás, takže můžu plásnout třeba stovka zapálených lidí tady v tom kraji určitě je pro tenhle cyklistiku. Takže já věřím, že ten bike park bude sloužit, že to pokryje tu letní sezónu, bude to přínosem, že ty lidi sem zase budou jezdit za nějakým novým cílem a věřím, že ta spolupráce bude fungovat i nadále a že takhle stejně nějakou podobnou akci uděláme i u nás Deštný na Souši, kde věříme, že by mělo vzniknout nebo že vznikne takový místo nástupní právě na tu protrženou přehradu a pro ty turisty, kde bychom pak odlehčili i tomu Bedřichovu a ty Jizerce, hlavně v zimním období. Já jsem z Jablonce a z Prahy. No a jezdíte často takovýhle tratě? Zase začínám jezdit. Je to teďka moderní? Absolutně, celosvětový trend. Od Kolína. A kde jste se tady vzali? Kamarád nám o tom řekl. Jezdíte často takovýhle tratě? Třeba o víkendech je to sport jako hobby nebo nějaká profese? Já teď úplně poprvé začínám. A co říkáte na to místo tady? Že je to báječný. Co říkáte na tu trať tady? No, vypadá úplně dokonale, jsem zvědavý ještě na jeden, po druhý, po třetí, jak to bude vypadat. Je to super, no. Co říkáte tomu místu tady? Paráda, vyšlo nám dneska počasí, takže to bude super. Ta lanovka je pro bikery k použití? Je k použití, je to samozřejmě velká výhoda, protože to převýšení je zhruba 300 metrů nebo 350, záleží odkud vyrazíte a když to můžete překonat s pomocí lanovky, tak je to samozřejmě výhoda, ty děti a rodiče nemusí používat auta nebo tlačit kolo do kopce. A co byste si tak přáli, co potřebujete, scháníte, chybí vám? Já bych si přál, aby to všechno fungovalo, aby to šlo dál, aby jsme mohli stavět další traily a nejenom na špičáku, ale aby jsme se mohli dostat i na ty okolní hřebenové kopce, které by nabídly tu další zábavu pro ještě větší, širší veřejnost, než teď tenhle ten bike park samozřejmě je taky dobrý, ale do budoucna bychom chtěli daleko víc těch trailů postavit.